co bych přála našemu národu? Přála bych mu to nejlepší, protože jsem Češka. Nikdy bych nechtěla se z této země odebrat někam jinam. A neumím si zkrátka představit to, že by ta myšlenka ráje, o kterým se psalo všude v cizině letos na jaře, že ta by se úplně vypařila. A proto já budu osobně dělat, co budu moct, a budu každýho v tom podporovat. Jak vládu, tak studenty, tak mládež, tak dělníky, rolníky a všechny. Budu zpívat, pokud budu moct, a budu se potom, doufám, jednou společně těšit s nimi.